zdraví vyšujem vám, štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Tož vítajte. My jsme našli požádat o příspěvek na tříkrálovou sbírku. Jasně, hoši, tož vítajte. Tři krále, jste velicí. Takových jsem ještě tady neměl baráku veliký. Takže, hoši, já si skočím akorát pro penízky, jo, vydržte.